Tak Radio, dneska zápas s nepříjemným Havířovem, jak by si shrnul tohle utkání? Já myslím, že určitě to už bylo na parametry playoff, dohrávalo se to, hrálo se tvrdě a dobře se bránilo. Myslím, že dobrý zápas, určitě. Jak vás ovlivnilo to, ten zákrok na toho Jardu Jágra? Bylo to takový, tady všichni trnuli, co se stalo? Jo, určitě nás zamrazilo. No. Já jsem koukal ze střídačky, nebyl to moc příjemný pohled. No. Určitě nás zamrazilo. No. Mysleli jste nějak na to během zápasu, nebo spíš jste se o to odprostili a budete se na to ne soustředit, ale zaměřovat teďko, ptát se, co se stalo, nechali jste to spíš plynout během zápasu? No, tak nám trenér říkal po první třetině, co se stalo, co mu je, a pak jsme to hodili za hlavu, no, a chtěli jsme hlavně vyhrát, vzít si 3 body. V čem dneska byl ten Havířov takový nejnebezpečnější? Asi v té fyzické hře, jestli se shodneme? Určitě ve fyzické hře a hlavně hodně to házeli do toho středního pásma, snažili se nás přečíslovat, byli dobrý na puku, myslím, že hráli dobře. Máte za sebou takovou horší sérii, ale už se to pomalu zvedá, už od toho zápasu na Slávii, tak cítíte se líp teďko po těchto 2 výhrách? Jo, já myslím, že určitě na Slávii už to bylo dobrý, dneska si myslím, že se to muselo líbit, bylo to bojovný. Vyhráli jsme, myslím, že dobrý zápas.